řekla zkrátka. Na statku žil Franta s rodinou, táta na vejmeňku a Honzíček, který neujestu vyhlížel. Jednou taky kouká a vidí princeznu parády. Táta s ní nadál, až byla samá pejcha. Lidi si nestačili pro ty daně pásky utahovat. Jednou parádie zmizela jako voda z koše. Kdo ji najde? Velký obdarování ho nemine, řekl si Honzíček. A hned byl ho pekle. Cak! Tady pohledáváš! I přišel jsem vydobejt princeznu parády, kterou tu držíte. No. Pomalu s tou flintou. Když mi nedáte, postavím vám v pekle klášter. Čerte, čum, ať je tady boží dům. Tak ať si jí důru veme. Takovejch princezen je všude jako much. Bude to přeci lepší než klášter. Honzík princeznu sebral a jdou domů. Klepala se ještě jako chmírko na bodláku. To je ale hamba od vás. Přijde takovej mizernej hošiček a mínic, kvínic, princeznu vám sebere. Blbom, to by v tom byl čert, abych ji nepřived. Počkat, tu princeznu musíš dát zpátky. Didi, jsem rád, že jsem ji našel. Budeme se voni potejkat. Krej vejš vyskočí, ten ji dostane. To je pro mě jako fouknout do větru. Tuhle máš peníze, já prohrál. Poudá čertík zalez v pekle, aby ho žádný neviděl a kouká, jestli nějaká facka nepřilítne. Jdi se schovat, jim. Mizernej Honziček tě oblafne. To se špiják nejvej podobně. Já ji přivedu. Ať se trcem, že ji přivedu. Počkat. Tu princeznu musíš dát zpátky. To ti ani pámu nepomůže. Že tě husa nekopne. Jsem rád, že ji mám. Rád, nerad. Který bude rychlejc utíkat, ten ji dostane. Vidíš, čerte, a máš po parádě. No to jsem blázen. Jestli tohle není nějaký čarodejník. Ba, jste to smrďolové. Jeden větší než druhej. Takovouhle čelátku mám tady živit? To bych se na to podíval, aby takovej mazikola ještě se nám vyšklíp naposled. Počkat. Copak ještě ty zpratku nám neseš? Schválně. Který se umí víc proměňovat, ten parádii dostane. To je pro mě jako fouknout do větru. Upeču tě, oškavařínky, náš kamfarek.
Rachsajraj, ten mě vybek. Zastyděl se Lucifer. Přišel domů a zahouknul tak, až se peklo třáslo a rohatý se tlačili do všech koutů. Rachsajraj, mě neutečeš. Ty fikulko, ty mrťavo, ty čarodejníku vybublovanej. Zuřila čarodejnice, ale bylo už pozdě. Honzík doved parády i zpátky na zámek a čarodejnice už nad nima žádný právo neměla. Peněz ti dám, kolik budeš chtít, ale princeznu ne. Ona parádie je urozená a ty jenom obyčejnej sedlák. Ale Honzik už ví o hezčím děvčeti. Koukne a vidí, že jablíčka už jsou zralí. A Honziček si stojí pěkně na vlastních, řekla si Amálka a urátila se do studánky k svýmu Pepinovi.